Takže hi everyone, jdeme si ukázat můj pokojíček. Takže jako první tady samozřejmě dveřečka, samozřejmě dveře, no. Potom tady gaučíček, potom tady takovouhle skřínku, jo, tam si nevšimejte, bordilek, jedno. Potom takovouhle zase vystupy, no je to asi taky nevšimejte. Ta paní na večer. No a potom tady je můj psací stoleček, který je trochu jakože, to je jedno. Potom tady mám svoje hodiny, no gauč, to jsem vám ukazovala. Jo, svoji výstavku, tady mám takovou mene, i když mám postupy na druhé straně a věci. Ale jedno, že jo. No a potom tady mám svůj stoleček neoblíbený, jsem si jako oblíbila, protože na tom i žeru jako. Jo, takže tak. No. A mám přesně nějaký make-up, jo, tady tu věcičku používám, tady ty věcičky nejvíc používám. No a tady tyhle desky je nejlepší na světě. Na léto. No ale to vám řeknu potom. Vidíte, má tady 5 tablet. Potom nějaký estetik věci, které nejsou moc estetik, ale to je jedno. Tady už vidíte moje první zvířátko v zoo. A prostě teďkon si jdem ukázat můj zoo, jo. Tady je nějaký koberček. Takže jste připraveni vidět můj zoo. Takže 3, 2, 1. Takže tady to je moje zoo. Jo. Já budu spát tady poprvé, takhle pod tím listem. Přijde mi to jako kdyby jsem spala pod stanem. Nebo prostě ve stanu, protože to má takový materiál stanový. No, takže tady to je moje celá zoo. Tady jsou ještě nějaké zvířatka, jo. Jo, tady nahoře kotičky. Jo, takže savana, no a tady les, jo. Takže tady je prostě moje zoo. Tady koala, vlk a nějaká liška byla. Ale tady je prostě moje zoo. Takže, ale a samozřejmě liány, protože ty jsou nejlepší. No a doufám, jak se mi tady bude spát dneska. No. Takže tak. No, prostě. A mám tady styče. Tady styče. Tady to by byl můj pokojík.